Vy se vlastně ptáte, jestli ve svých textech, když je po sobě čtu, shledávám něco, co jakoby nebylo moje, nebo co se tam tak překvapivě zjevuje. To je jako hezká teze, ale já to spíš shledávám naopak, že po sobě čtu něco staršího a vidím tam sebe jako až moc. Že když čtu starší věci, tak vidím, jak jsem si třeba přál, aby to působilo nějak jako neutrálně. A ono to je, vlastně ty texty jsou cloumaný náladama a nějakýma jako obdobíma, který člověk tehdy prožíval. A někdy vidíš, jak si jako chtěl psát zodpovědně, nebo tak jako koketně, nebo že píšeš o někom, kdo je trochu bláznivý, tak jako budeš psát taky trochu bláznivě. Dokonce jsem si jednou vymyslel postavu takového historika, který v okamžiku, kdy se cítí výborně a má jako tu manickou fázi života, tak píše tu historii světa jako optimistickou vizi. A pak zase za dva týdny je to všechno jako mizerný, protože ten autor se cítí strašlivě, jo. A vidíš tam tyhle ty svoje jakoby pošetilý věci mnohem odkrytější, než když si to psal, lomeno psala, a teď si měl pocit, že to tam vlastně jak zašifrováváš. Člověk je nakonec v tom textu, myslím, dost odšifrovaný, jo. Proto si myslím, že kdo dává ven svoje upřímný, z hlouby psaný texty, tak je velmi kurážnej, protože se odhaluje, protože se prostě sebe odhaluje. Asi jako vědci, kteří se dávají na pospas nějakým pokusům, který na někom musíte udělat, tak je uděláte na sobě.